Ahoj borčiko a borčice, já vás tady vítám u nový série ze hry Disciples Liberation, kde se vlastně vrátíme zpátky do dob dětství, když jsem tuhle hru hrával jako dítě. No a teď tady máme nový vydání, tak se hezky usaďte a užijeme si trochu srandy. It is a time between včera, 21.10. For epochs, Nevendar's disciples have been victims of the winds of divinity. The people suffer, they fight, they die and are reborn to fight and die again. But the era of gods is ending. Their twin chains of chaos and cruelty will break. Fearing the dawn of this final age, the people turn to their gods once more. They find no answers. Fear becomes paranoia, paranoia becomes rage, and rage brings war with it. But war cannot stop the liberation of Nevendar. Even now, its unlikely savior awakens to her fate. What she does next will shape the future of the world. Tak jo, tak se na to koukám. Bla, bla, bla. Anglicky až tak úplně neumím. Poďka, jsme se vrátili. Ori, you all right? Aviana. Takže to je naše. Avi. What? Oh, Avi. I thought you were a church guard. Jo, oh, oni řekli, I don't know what's worse. Avi. You're snoring or this stench? How can you sleep down here? I can sleep and drink anywhere. It's a gift. What time is it? Just past twilight. The priest's holy hands have gone, leaving three unaccounted for that I've seen. Right. Well, how are we going to do this? Stop conversation. Blah, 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 blah. Kill the priest, I mean. Mám na tebe otázky. Zabít do jednoho. Tak co s tom dáme? Co tam dáme? I need to talk this out first. Of course. Samozřejmě. What do we know about this priest? Let's see. Sebastian, enemy of the Vale and Empire, has taken his royal guard and occupied. Right. Has taken his royal guard and occupied the sacred church of Saint Darchild. Well, he sure sounds evil enough. Let's go over what we know so far. Smart. We're mercenaries. I'm your best friend, Orion. Stop joking, Ori. Sorry, but what is there to say? All I know is the contract to kill the priest pays more than we'd make in a lifetime. And now we're in the sewers under his church, waiting for the guards to go to sleep. I'm always coming up with the plans. It wouldn't kill you to think of one once in a while. My plan is to follow your lead. That's been my plan since we were kids. Hasn't failed me yet. Fine, fine. I guess I could distract the guards while you go for the priest. There's only one way to do this right. Miminko. Agreed. What is it? Tak co? Your plan sounds good. We go in together, you distract the guards, I go for the priest. Nevíme, co říkal, jeho plán je dobrý. Guards, distract. Priest, kill. Right. You seem nervous. We've done a lot of contracts, but killing's never easy. So, yes, I'm nervous. Aren't you? Yeah.
Samozřejmě jsem nervózní. Nejsem nervózní. The contract said this priest is as corrupt as they come. We're doing the people a favor. We're basically heroes. That's right. Now let's get up there, distract the guards, take out the priest, and get out of here. Simple as that. Simple as that. Dobrý. Koukneme to. Tak o takhle chodíš, jo? Zvláštní chůze. Impure. His eye sees all. Já chci být. Můžeme si jako dávat nám ten. Edit. Můžeme. Hele. Dáme bíč. Prd stane, ne? A, takže takhle můžeme skládat. Dobře. Ready, jsme ready. Ability nějaký. Tak, proč se tady má? Čekej. Další kolo. Na blízko. Cooldown. Dvě kola. Stojíš jednu žlutou. To je krvácení, to by nemuselo být špatný, ale já nevím ještě. Psychický demáž. Now you see me. Ježiš, já jsem vůl, co jsem udělal. Čekám na další kolo, ale já nechci čekat na další kolo, já chci zautočit. Jenže kolik mu dám? Pozvete, kolik mu dám? Minus 15% všechny rezistence. No, no, no. You mess with Abby, you mess with me! Kolik mu dám? Aha. Dobře. To jsou kouzla. To se bude hodit. Dobře no. Hele, dám sem. Tak. Že ty můžeš takhle na dálku. Aha. No, chci. Je to takhle zvýší. Hustě. Dobře. Aha, dál nemůžu, jo. Pecka. I'm going. Mounting an offensive. Jo, tak to se zdravě. Holding the line. No. Ty vole. There will be no surrender. Ty krávo, dobře. Druhý kolo. Now you see me? You mess with Abby, you mess with me! Krvác. Holding the line. Ty vole, no tak. Wear them down. První bitva a já už jsem takhle prohrál. Feel my blade bust. Feel the snake's bite. On the offensive. We make our stand here. Tak je dosad na prdel hned ze startu. Feel the snake's bite. No, ještě pojď. You mess with Abby, you mess with me. Ty vole, ale on ještě živej. There will be no surrender. Holding the line. To nevidím moc nadějně. Feel the snake's bite. You mess with Abby, you mess with me. Feel the snake's bite.
Tak co, může na mě zautočit, nebo ne? To je hajzl. On to věděl. Feel the snake bite! Feel the snake bite! Down. Je kráva. We make our stand here. Tyhle také dvě buhnetka první souboj. Feel my blade fight. Já minul. Cože? Feel the snake's fight. There will be no surrender. Ježiš, jasně. Hamba mi. Hamba. Feel my blade bite. Já ho nezabiju tady tím. You mess with Abby, you mess with me. Třeba na mě teď nezautočíš, nebo jo? Feel my blade fight. I think we're getting good at this. Vole, dobře. Vyhrál jsem to. Jak jsem si dal pozor. Takhle to dojebá. The sewers clearly aren't as safe as we thought they'd be. We'll fight our way through, just like we planned. No, to bylo, nešlo to úplně podle plánu. New spell. Okay. Takže. Tak tady máme nějaký úkoly. Ten nemáme žádný. Mapu ještě nemůžeme. Charakter. To nás zajímá. Inventář. Avi. Spell. Tak ukáž, jaký tady máme spely. Bojovej. Jasně. Vzdušný. To bude určitě. Primární, hele, tady máme na léčení. To se hodí. To se určitě hodí. Dáme. Unholy. Hezky. To jsem zdravý, to se bude hodit. Hrozný, co tam má. Jo, to je nastavení. Dobrož teda. Zatím jiný nemám. Co jí dát? Událit přibliží, se to dá. Hýlím. Jo, počkat. Bude to se mnou, že? Můžu ji prohledávat? Nemůžu prohledávat. Ale. Musíme to. Ale tentokrát je dám do zaději. Ale. Uložíme to. Jak to nedojbo. You mess with Abby, you mess with me. Tak. A dáme konec kola. Aha, čeká Spielbook. Počkáme na konec kola. A oni půjdou. Mounting an offensive. Ochrana. Dobře. Ten je taky ochráněný.
ochranu. Mám to udělat už teď, nebo mám čekat? Že on se ke mně dostane. Takže já radši půjdu na něj. Tomu se dám. Feel the snake bite. Ne. Move out. Počka. Jsem to takhle. Ty hajzle. Takže to je kouzelník, jo? Fajn. Takže. Pojď jednu praskne. Praskne mu druhou. Ty smetku. No need to thank me. Dobře. Nemůžu dalšího. Aha, já si můžu akorát. Moving. Já to vezmu takhle. Jo, ale já nechci dýlí, takže ty vole, no, jenže krvácí furt. Nemá krvácí. Feel my blades bite! Feel my blades bite! I think we're getting good at this! You're mine! Sakra. Now you see me? Feel my blade fight! Stand down! Chtěl by to další kouzlo, no? Nebo nějaký kutok, aby to měl. Feel the snake's bite! Feel the snake's bite! Tak pojď. Ale půjžem tady ten, ne? You're done. To si půjdem jinou. Psal jsem prachy, jsou mi celkem k prdu, že jo. Jo, jsou mi úplně k prdu. Hápka. To je akorát hápkama, jo? Jo, není to vidět.
ne? Já jsem doufal, že to bude třeba vidět. Ale to bude asi tam, kam má vejít. Když vidím tu šipešku. Pojďme doprava, jestli nejdem nějaký... Jestli nejdem další souboj. Jestli rád s někým střihnul ještě nějaký ten soubojík. Jo, hala. Mimo ní. Prostě musíme na to taktice. To je prostě důležitý. Takže bych chtěl vidět... You mess with Abby, you mess with me! Baba... Healuje se plus regenerace po útoku. No, dáme to. Ne. Tak doufám, že můžu jít dále. Tyjo, ochranu. Pojď, on se na mě poblil. On se na mě čista poblil. Tak jdem na to. Takže. Jdeme sem. You mess with Abby, you mess with me. Prásky jednu. Stand down. Pekelej, počkej. Jen krvácí. Jo, on žádný, nemůžu další. Cože, on se vylečil? Tak, co na tebe použiju, zmetku? Feel my blades bite. Dobrý, to sundám. Powerbone. Feel my blades bite. Die. Ty on nezdech. To si děláš kozy. To co? Na mě drápem, jo? Nehej zvedem. Proč si dáme tohle už? Jo, tak to dělá pod jedničkou. Léčí, ne? Zmete. Feel my blade fight. Feel the snake's fight. Bude kolikrát bude furt pečí nějak často, ne? You're mine. Nemůžu, jo. Aha, dobře, už vidím proč. No.
feel the snake's bite. Feel my blade's bite. I think we're getting good at this. Into victory. Šlo to jako po másle. Tak jo, dáme o 7 HP. Jo, dávám o 7 víc. Tak můžeme ještě doprava, než půjdeme tam, kam potřebujeme, nebo on nepůjde. Telefon je radši našel. Asi ne. Tak jdem. Tak teď si vylečíme. A jdeme na jasný. Starý kněz, bla bla bla. Monster. The rat who's been crawling our sewers reveals herself. Ty vole, ten má hlas svoje povrchní karaténa. Zabijem ho. Bla bla bla. Vaši hlavu. Něco lhát. This rat is here for your head. Jo, jdem si pro jeho hlavu. Tell me. To what do I owe this assassination? Feeding these children? Nursing those displaced by the veil? Their young eyes will... Ty vole, no, tak tam jich je už trošičku víc, co? A ten má tady přece nějakou... Věc. Dobře, no. Co tohle? Regeneruje. Now you see me? Jo, tak dáme si regenerovat tady toho, no. Feel my blade's bite. Dobře. Dáme sem. Nemůžeme, jo? Aha. Kde? I call on his holy fury. Walk ty vole motivace. Se mi líbí. Glory and honor. Doufám, že neumíš chodit daleko. On the offensive. Father, guide my blade. Ty vole. Make your stand here. Breaking the line. Tak jo, jdem na něj. Feel the snake bite. Ještě pojď. You mess with Abby, you mess with me. Die. My teďka si hodíme leč. Aha, do prdele, nemůžem dát léčení. Today is a good day for a fight. Feel his wrath. To je špatný. To je špatný. Holding the line. Rally, troops. Uzdravilo ho to. I will carve his sword on you. Krávo. We will be victorious. There will be no surrender. Feel my blade fight. You mess with Abby, you mess with me. Tak, a teď půjdeme sem.
Tak. Ty vole, no. Kde se teď? Já bych se třeba dostat sem. Move out. Zkusíme to takhle. Je, já jsem měl pro ně zaútočit. Já jsem takový vůl. Make your stand here. Jo, dojde až sem. Ty vole, dojde. Father, guide my blade. I call on his holy fury. We make our stand here. Ori, something's wrong. Yo, we're losing. No, prohráváme, já to vidím, že prohráváme. Help me. Impossible. Stand back, fools. All of It's a portal. Go now. Do portálu, jo. From the cosmic tear, you are hurtled bewilderingly forward. Never before had mortal feet touched this soil, nor mortal eyes seen this ancient site. Sprawling, ancient, longing to be rediscovered. Until now, this is your true home. This is your fate. Yuppie! Dobře, dřevo, železo. Abandoned and ancient. Could be dwarven. Trapaslice, jo? Older. Look at the stone. It wasn't cut. It's like it was formed from the bedrock. And these glyphs match the glyphs on my armor. You're worried about your belt, Avi? You just ripped a hole in space. We're lost in some forgotten city. I'm sorry. I just haven't seen you do that since we were kids. It scared me. I know. I couldn't control it then, but this time was different. Ori, I can't shake the feeling. It was fate. Let's look around, but be on your guard. Just because this place looks abandoned doesn't mean it is. Promises are in reach. No, nový spelly, no. Tak jo, hele. Castle. No, s ním kecat nechci. Trénovat. Ne. Spelly. Taky věci. Jsou skilly. Deset pointů. Nic. Level jedna. Upgradeovat nechcem, ale já bych chtěl. Prázdný slot. Blacksmithing. Aha. Tak, nalevať se. Můžeme někoho rekrutovat. Soldiery. Vytrénovat. Ne, to nechcem. Ty jo, hele, to je nějaký léčení, to by taky bylo dobrý. Takže to jsou nějací kouzelníci. Zombie. Tyvole, nechcem snad rekrutovat zombiky, ne snad. To se jako tam nehodějí trochu. No, tak asi, jestli to půjde, tak koupíme jsme všechny.
a tady je prázdný. Jo, a tam můžeme dát. Takže. Já bych určitě rekrutoval tady tohodle. Kolik mám peněz? Dost. Počkej, můžeme ho teďka jako vylepšit. Aha, maxet, tak nic. Já bych koupil od každého aspoň jednoho. Bo 1800 nám zbylo. To je nějaký upgradeování. A my potřebujeme v castlu promluvit s Orionem. Jo, aha, dobře, tak to nemluví. Ještě tady mají nějaké trošku problémy, no. Co se týče komunikace. Tak, se tomu úplně nerozumím. Vždycky si ukážu přeložit tak pár slov. Toť vše. Ty jo, tady toho je kecání a mě se nechce kecat. Wow. Jasně, to jsou úkoly pod ječkem. Skill point. Kecej. Cestovat. To je těžký, normál. Easy. Tak já bych asi se portnul té... Sem, ne? Tak jsem portnulý. The Plains of Widows, the one place where outlaws can be free of the Vale's persecution. Let's hope the Mercenary King is in good spirits. Do you think he'll hold court with us? He's the Mercenary King, we're mercenaries. It's a match made in the four heavens. And if not, the Plains makes beer. Lots of it. You know, you can't spell hail without ale. Good looking and funny. To which god do I pay tribute for the blessing of your company? We might still get there before nightfall. Let's off. Rytel to musí přes portál. Dobře. Počkej. To je? Jasně. Mapa. No. Dobře. Takže co můžem? Mám jeden. Kouzelný. Síla primární rezistence. Aby dal něco na útok, ukaž. Další atak. Zpět psychická rezistence. Další kolo. Nic, ukáž. A další. APčko. Ukáž.
Jo, tak co tam dáme? Zvyšování 5 iniciativy. No tak dáme tohle, uvidíme. Dosah 5 pytlí in. Počkej, ale jsem se neviděl, co to udělá, ne? Unholy. Bezi. Motivace. Jo, to je léčení. Dobře, no. Počkej. Inspekt. Pasivní. Motivace. Ty dám asi dopředu. To jsou zombíci. Tohle taky. Počkej. No tohle si myslím, že bude... Aha, nemůžu. Proč? Sakra. Ale proč mít nemůžu? Když dám tohle pryč, tak můžu? Můžu. No tak to dáme semka, no. Tak to dáme. Tak jo, no. Kolik jich tady je? Zugošek koní, bla bla bla. Eva. Další. To je hodně kecačka. Na kecačku já prdím. Že to prostě musím, ne? To zní jako... Máš dvě možnosti. Můj fight dneska dlouhý. A ostatní jsou... Okej. Nebo... Vidíme. Snad jsem to nedojebal. Ne, už se nechci se bavit. Pojdem. Ukaž mapa, ať vím, kde jsme. Dobře, my potřebujeme se dostat sem. Na waypoint. To je na léčení. Kom, zvěznu.
Dobrý už. Dobře, a nemůže ani zautočit třeba? Tak nemluví. No, ty krávo, on tam jich zase je. Ty vole, proč jsem je nedal semka? Jo, já jsem vlastně nechtěl jít dopředu. Takže. Kolik stojí chození? Now you see me? Až? Now you see me? Teď se vrátím zpátky. Já jsem si tam nedal ty kouzla. Dobře. Dobře, to nic. Takže dáme do štítu. Tak nic. Tak pojď, ty zmetku. Glory and honor. Mounting an offensive. Holding the line. Uvidíme, kdo bude lepší strateg. A nebo spratek. Rezistence. Aha. On má může jenom šikmo, jo. Dobře, no. Takže tím pádem, anebo léčení, takže to zkusíme takhle. Tak to dává pěkný hůl. Léčitelka. Nejspíš. No. Ty vole, to kam... Hele, půjdeme semka, ať nemůže jít dál. Použijem abilitku. Tak. Půjdem sem. You're done. Nemoralizovali jsme ho. On the offensive. Nic nemůžu, takže dáme ochranu. Další demoralizace. Je snížena o 50%. Dáme tohle. Holding the line. Ty vole, no, dobře, tak mi dává trošičku. Čučičku mi dává. There will be no surrender. Holding the line. Dobře, tak to budu muset vylepit.
to ještě. To battle! Feel the snake's bite! You mess with Abby, you mess with me! Dobře. Když někdo umře, bla bla bla. Takže, co teď? Now you see me? Vem sem. Tak budeme tady. Sekneme ho, anebo budeme tady. Breaking the line. On the offensive. There will be no surrender. Tak, nemůžu ho další. Ale pojďme sem, kdyby chtěl to do mě třísnout. Stejně nemůžu další. Stand down. Ale to ještě je dost, no. Taky nemůžu. Tak dáme to na další kolo. Pojď. Aha. Wear them down. For the High Father. Feel his holy hand. Hola. Trochu dávaj. Ty vole. Ta pinda vyléčila. Ne. Zautočila. Ale proč? Feel the snake fight. Pojď ještě jednu. Feel the snake fight. Cože? You're done. Help. To nemůžu. No. A je po něm. Tak jeden je dole. A přesunul bych se na dalšího. Když ho ti ho tady snad doklepnou. Ty vole, ale... Wear them down. Další dát nemůžu. We will be victorious. Chtělo by to ale trošku... Trošku lepšavější. Půjdem sem. Tem mrcha. Tam nemůžu. Feel the snake's bite. Nevidí, že to nejme se. Stand down. Třeba potřeba bych dávat větší prdy, ale. On the offensive. We make our stand here.
Tohle je úplně slaboučkej. Ale tady si vylečí, ne? Vylečíme ho. Další použít nemůžu. Takže jdeme sem. Já doufám, že budu moc střílet tady přestat. I go. You dare tempt my iron? Oheň, jo. To je kouzeň posraný. Tak, ty si měl. Cípni. Feel the snake bite. Dobře, tak ještě ne. Kolik má života? Tak těžko to používat. A move out. Teď budeš. Ten už dostat? Wear them down. The Empire forever, mounting an offensive. Demoralizace. Že on má ještě morálně víc. Ale. Jo, hele. Burn. Ty vole, on plošnej. To jsem trochu zapomněl, že já plošnutý. Nový krvácení. Tak nebudeš. Ti říkám. Now you see me? Feel the snake bite. Sem, možná? Tak ne. To ještě odejdeš. Tak pěkně se vylečil. No need to thank me. Teď půjdem... Quickly. Sem. Bych je potřeba nějak odříznout, aby nemohl nikam chodit. We will be victorious. Nemůžu nic teďka. Co půjdeš někam? I go. Kde kam jsi zdrháš, ty svinio? Now you see me.